vítejte na Svobodném rádiu. Ze studia Itálie vás zdraví v pořadu zpravodajské pilulky z celého světa Monika Piloni. Je pátek 10.6.2022 a máme zde vysílání studia Itálie na Svobodném rádiu. Tak jako vždy uslyšíte různé aktuality, tentokrát se zaměříme na neziskovky, na nelegální migraci a vůbec na témata této neutěšené doby. Pustím vám v první hodině záznamy převzaté pořady tohoto týdne o aktualitách u nás v České republice. A co se týče tématu financování neziskovek ze zahraničí, tak tam to velice dobře rozkrývá právě Milan Mazurek a Milan Uhrík ze slovenského hnutí Republika. Nelegální migrace přes moře za pomocí neziskovek do Itálie dále pokračuje. Takže i o tomto tématu se samozřejmě budeme bavit, budou to informace z Itálie a k tomu samozřejmě i pěkná hudba. Takže jak jsem vám slíbila, začneme opakováním v tomto týdnu, co se řeklo důležitého a co se stalo důležitého. Začneme aktualitami ze 7.6.2022. Bude to převzatý pořad z YouTube Tomio Okamura SPD a budou tam témata jako drogy místo řešení zdražování, zadlužený státní rozpočet, nechceme euro, konflikt na Ukrajině, cenzura, takže samozřejmě tam se dozvíte všechno, o čem je vlastně v této době řeč a co se řeší. A hlavně, kdo jaké nesmysly právě navrhuje. Přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu u dnešních aktualit. Tak tohle si určitě poslechněte. Na co mají čas vládní strany ve vládě Petra Fialy, místo aby řešili zdražování. Piráti, kteří jsou součástí vlády, navrhují, aby lidé závislých na drogách, aby si aplikovali drogy v takzvaných aplikačních místnostech za přítomnosti lékaře a zdravotní sestry. SPD je proti. Nesouhlasíme se zaváděním aplikačních místností v České republice, protože jednak nemáme dostatek lékařů a sester, kteří by museli být v aplikačních místnostech přítomni, a také proto, že dle mého názoru je potřeba maximálně podpořit primární prevenci, která je ohledně drog v České republice nepřijatelná. A považuji za absolutně šílené, že vládní strany teď, když je potřeba řešit zdražování, které vládní strany odmítají řešit, tak se zabývají návrhem na podporu drogově závislých, takzvaných feťáků, a ještě jim chtějí ulehčit aplikaci drog za přítomnosti lékařů a zdravotních sester, kterých máme nedostatek pro slušné občany. Takže oni ještě chtějí převelet lékaře a zdravotní sestry od těch slušných nemocných občanů k těm feťákům, aby tím oni podporují feťáky a tím pádem bude nedostatek lékařů a zdravotních sester pro naše slušné občany. Já si myslím, že to je opravdu na okamžitou demisi téhle vlády, protože takovýma věcma
že mají čas se vůbec zabývat a takové věci navrhovat, to je opravdu už úplně neuvěřitelná záležitost. A to ani nemluvím o tom, kolik řízení takových aplikačních místností bude stát peněz. Tak to teda opravdu ne. A už toho začínám mít. Já už to mám opravdu dost týhletý vlády. Pojďme k druhému tématu. Státní rozpočet. Vláda Petra Fialy, Petr Fiala, premiér ODS a ta celá jejich vládní pětikoalice obelhali všechny občany v České republice. A to v mnoha věcech. Teď budu mluvit konkrétně o tom státním rozpočtu. Říkali, jaké budou dělat úspory a jakým způsobem ozdraví státní rozpočet. Skutek utek. Včera představili státní rozpočet na rok 2023 a schodek má být 259 miliard korun minus. To znamená další obrovské zadlužování České republiky. V letošním roce tato vláda má rozpočet, vláda Petra Fialy má rozpočet minus 280 miliard. A říkají, že je to kvůli migrantům z Ukrajiny, kterých vůbec nemuseli přijímat tolik. My to tady vidíme na těch nepřizpůsobivých ukrajinských romských migrantech. Ty si udělali z České ruky bankomaty, když na ty dávky nemají mít vůbec nárok, ale vláda Petra Fialy jim je nabídla, tak si je berou plnými doušky. Navíc ministrině Černochová za hnutí ANO už za x miliard nakoupila zbraně pro Ukrajinu, které tam posílá. V tomto jsme premianti, Česká republika. Ale na české občany peníze nejsou. Navíc vláda odmítá dělat jakékoliv úspory. Takže ten mínus, ten deficit mohl být mnohem a mnohem menší. Ve státním ČEZu, v ČEZu, kde má stát 70%, v polostátním ČEZu, kde má stát většinu, tak je 150 miliard korun nerozděleného zisku. Proč ho vláda nevyužije? Dále je potřeba podle mého názoru zrušit ten poplatek za obnovitelné zdroje. To chce Evropská unie, ale tam je 45 miliard. Ušetřili bychom 45 miliard. Z toho 19 miliard platí občané České republiky. Takže bychom tím, že bychom to zrušili, to mát na té složence vždycky ten poplatek za obnovitelné zdroje, tak by se ušetřilo na elektřině pro všechny občany České republiky. Ušetřilo na těch cenách. SPD to navrhuje. Dále, tady nadnárodní korporace vyvádí až 500 miliard korun České republiky nezdaněné dividendy. To je na základě výjimky EU. To znamená, zatímto české firmy, když si majitel chce vyplatit zisk, tak to podléhá daní 15%, tak nadnárodní korporace tady neplatí a vyvádí to do daňových rájů, kde je nižší zdanění, přitom generují zisky v České republice jako české firmy. Takže zde my navrhujeme také srovnat podmínky, aby tady platili 15% daň z toho, když si tady vyplácí zisk. A už jenom to by bylo 75 miliard do státní pokladny, ale vláda to nechce udělat, protože se servilní vůči Bruselu. Poklonkují Bruselu a naši občani jsou jim ukradení. Dále lze ponížit odvody do Evropské unie o 30 miliard. To už SPD navrhlo, vláda tam to tady zamítla ve sněmovně. Samozřejmě ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými. A tak dále. Takže ten deficit vůbec nemusel být takhle vysoký. V podstatě my jsme mohli mít vyrovnaný rozpočet. Kdyby bylo u vlády SPD, tak bychom samozřejmě tímto směrem směřovali. Ale vláda Petra Fialy zase skutek utek obelhala lidi, tyhle ty nepotřebné výdaje vůbec nechtějí škrtnout. No a tím pádem je znova deficit dalších téměř 300 miliard korun. To znamená, zadlužují Českou republiku, stejně jako to dělal Andrej Babiš, tak zadlužují Českou republiku šíleným způsobem vláda Petra Fialy. A musím říct, že se jako nedoplatíme jako Česká republika. Tím pádem se můžeme rozloučit se snižováním daní a podobně, protože ta vláda už zase roztočila tu spirálu zadlužování a inflace a to je cesta do pekel. Pojďme k třetímu tématu. Hnutí SPD navrhuje, aby v ústavě České republiky bylo zakotveno, že měnou České republiky je česká koruna. Připravujeme tuto novelu ústavy, předložíme ji, samozřejmě bude to terče velkého odporu ze strany vládní koalice, takže to neprojde v tomto volebním období, ale je potřeba vytvářet tlak a pracovat na tom. Protože SPD odmítá snahy vlády Petra Fialy zavést euro v České republice. Jak mnozí z vás víte, tak ministrině pro vědu a výzkum Helena Langšádlová z TOP 09 včera v rozhovoru pro Seznam zprávy jménem vlády prohlásila, že, cituji, je jasně řečeno, že na přijetí eura se připravíme. Konec citátu. Řekla to předevčírem.
Hnutí SPD ostře odmítá přechod České republiky na společnou evropskou měnu. Požadujeme zachování české koruny, jelikož vlastní národní měna je klíčovým atributem i symbolem národní a státní suverenity a přijetí eura není pro Českou republiku přínosem. Podle našeho názoru by bylo vhodné zakotvit přímo do ústavy České republiky, že měnovou jednotkou České republiky je česká koruna. Národní měna je naprosto základním nástrojem vlastní měnové a hospodářské politiky a předpokladem ekonomické prosperity. Odmítáme se vzdát české koruny a rovněž tak odmítáme platit dluhy za krachující státy tzv. Eurozóny, což by bylo s přijetím eura neoddělitelně spojeno. To je mimochodem jeden z těch klíčových argumentů, proč SPD nechce euro. Že proč se máme podílet na, proč máme mít spoluodpovědnost za krachující státy eurozóny, za Řecko, za Španělsko, za Itálii, kterým už jiného nechci ani půjčit. To prostě já nechci. To prostě nechceme. Proč? My jsme ty dluhy nezpůsobili. Přijetí eura by kromě ztráty suverenity vedlo i ke zhoršení naší ekonomické situace. O této věci nesmí rozhodovat nikdo jiný než občané České republiky v celostátním závazném referendu. No jenže tady je problém v tom, že my už jsme tady navrhli před třema měsícema opět zákon o referendu. Ale strany vládní pětikoalice, tedy ODS, TOP 09, STAN, Piráti a KDU ČSL řekli, že referendum odmítají, zákon o referendu. A řeklo to i hnutí ANO. Ano, hnutí ANO taky tady řeklo, že nechtějí zákon o referendu. Takže SPD je jedinou stranou v parlamentu, která chce demokracii. A budeme bojovat. A znovu jsem říkal, ptáte se mě často, jaké je řešení současné situace kolem vlády Petra Fialy, která nechce řešit zdražování a podobně. Jsou to zářivé volby. Za 3 měsíce jsou volby, vážené dámy a pánové. Za 3 měsíce jsou komunální a senátní volby. To bude referendum o vládě Petra Fialy. To je to nejdůležitější, že jediné, čeho se vládní politici bojí, jsou výsledky voleb. Takže prosím, koncentrujme se na zářivé volby, podpořte prosím SPD, netříštěme hlasy a pojďme zatáhnout za jeden pro vás, volme SPD jako opoziční stranu a pak může přijít změna. Pojďme k dalšímu tématu. Obáváme se eskalace konfliktu na Ukrajině. Vyzýváme k ukončení bojů mírovými jednáními. Hnutí SPD prosazuje mír a jsme proti válce. Váleční konflikt na Ukrajině už trvá více než 100 dní. Podle aktuálních informací nyní Spojené státy americké, Velká Británie a další státy v Evropě, Itálie a Francie, již několik týdnů jednají s Ruskou federací o ukončení konfliktu separátně, bez vědomí Ukrajiny. Informovala o tom minulý týden americká stanice CNN. Mezi západními představiteli zároveň podle informací této stanice narůstají obavy, že pokud se Ukrajina a Rusko nevrátí k jednáním, válka se protáhne na dlouhou dobu, možná i na roky. Hnutí SPD na tyto obavy z eskalace tohoto konfliktu upozorňuje dlouhodobě. Jako jediný na to upozorňujeme. Moskva i Kyjev v polovině května potvrdili, že v diplomatických rozhovorech o ukončení konfliktu nepokračují. Hnutí SPD dlouhodobě tvrdí, že tento konflikt je potřeba ukončit mírovými jednáními a diskuzemi nad postavením Krymu a Donbasu a nikoliv dalšími a dalšími dodávkami zbraní a munice na Ukrajinu. V zasílání zbraní na Ukrajinu hraje v Evropě prim současná vláda Petra Fialy z ODS a to hnutí SPD odmítá. Hnutí SPD prosazuje mír a jsme proti válce. A podívejte se, co ta válka přináší našim občanům. Miliony lidí v naší republice nemá peníze na energie, zdražují se potraviny, zdražují se pohonné hmoty, rostou náklady na bydlení a to určitě není směr, kterým chceme jít. Proto už čím dál víc občanů chápe, proč SPD od začátku jako jediná strana bylo proti dodávkám zbraní na Ukrajinu, že jsme věděli, že z toho bude táhlý konflikt, který šíleně negativně ovlivní miliony občanů v České republice. A prostě pro naše občany je důležitý, aby měli občané peníze na základní životní potřeby. A proto my říkáme, že je potřeba prosazovat mír, jsme proti válce a je potřeba iniciovat mírová jednání. A podívejte se, že zase dochází na moje slova. Říkal jsem to už 3 měsíce, to říkám. Celou dobu to říkám. Ještě před 2 měsícema
na mě útočili tady mainstreamový média a různí aktivisti a ostatní strany, tady vládní pětikoalice a jejich podpůrci. A podívejte se, jakou oni mají teďka odpověď pro české občany na to neuvěřitelné zdražování. Žádnou, žádnou. Doplácí na to všichni občané. Proto já říkám, že cestou je mírová jednání. Vidíte, že o ty mírový jednání, na rozdíl od vlády Petra Fialy, na rozdíl tady od premiéra Fialy a ministryně obrany Černochové z ODS, kteří jsou váleční štváči a jenom válka, válka, válka. Jako, nikdy jste o nich neslyšeli o tom, že by se měli jednat, že by měla být nějaká mírová jednání. Jenom válka, válka, válka. Posílat za miliardy, koupit zbraně a poslat je na Ukrajinu. Za český peníze koupit zbraně, poslat na Ukrajinu. Prostě protahovat konflikt, válčit, válčit, válčit. To je politika vlády Petra Fialy. A my to odmítáme. My chceme mír, my nechceme válku. A vidíte, že i ty západní země už se na to nemůžou dívat a už bez Ukrajiny, bez prezidenta Zelenského, který taky jenom válka, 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 tak už jednají, pokouší se o mírová jednání, pokouší se o nějaké urovnání toho konfliktu. Takže vidíte, jaká amatérská banda vede Českou republiku, už to tak musím nazvat. Jo, Česká republika hraje užitečného idiota s touhletou vládou. Tahleta vláda z nás dělá užiteční idioty. Takže zatímco Západ už jedná, protože už to přesáhlo, už ten konflikt zasahuje. Zasahuje už i ty západní země a životní úroveň a stabilitu těch zemí. Všechno se zdražuje. A tak samozřejmě se už snaží jednat, tak Fialova vláda vůbec nechápe, vůbec nechápou, která by je. A to jak ohledně války na Ukrajině, tak ohledně zdražování České republice. Vůbec nechápou do jaké hrůzy, do jaké šílené ekonomické a sociální situace nahnali miliony lidí tahle ta vláda. Proto musí skončit. Musí skončit a řešením jsou ty volby v září. Pojďme k poslednímu tématu. Tady teda musím říct, že jsem úplně v šoku, jakože málo kdy mě ještě něco může překvapit. Ale opět mě velmi negativně překvapil premiér Petr Fiala. Asi jste to zaznamenali, ale včera v médiích řekl, cituju, ohledně té blokace těch nepohodlných webů, on říká dezinformačních webů, tak cituju, vypnutí a blokace dalších webů, specificky působících na našem území, bylo rozhodnuto nevládními organizacemi a komerčními firmami na základě vyhodnocení možností, které plynou z obchodních vztahů, které mají s provozovateli daných dezinformačních webů, uvedl premiér. Takže premiér Fiala na základě pokynů vlády tyto soukromé firmy vyply některé weby, jak víte, protože prý jsou dezinformační, co se žádnému z těch webů neprokázalo, ani na to neexistuje nějaký zákon, který by opravňoval za zcela neexistujících důkazů. Dodnes nebylo nikomu prokázáno soudem nebo někým, že by šířil nějaké dezinformace. A teďka si Petr Fiala nad tím umývá ruku, alibisticky, že vlastně ne on, ne vláda, že se lekli žalob, a že vlastně to udělali ty neziskové organizace a komerční firmy. Takže podle premiéra Fialy tady u nás o svobodě a demokracii a o dodržování ústavy a cenzuře rozhodují jakési nevládní organizace a komerční firmy. To znamená, tady vláda Petra Fialy otevřeně prosazuje cenzuru. Už jste si toho všimli? Dokonce vytvořili pozici vrchního cenzora, to je na úřadu vlády ten pan Klíma. Jo, to je ten z mého pohledu zcela nedůvěryhodný člověk, který je prostě sluníčkášek vyšitej a absolutně vůbec nemůže podle mého názoru působit vyvážení, ale to odpovídá, že je to exponent té vládní pětikoalice. Takže vytvořili úřad vrchního cenzora. Vzpomeňte, jak vytvořili ten web na základě toho dva měsíce zpátky, kdy nabádali občany České republiky vláda, Fialova vláda, aby práskali a udávali se vzájemně občany, když nějaký občan bude mít dojem, že jeho soused šíří nějaké informace, které nejsou v souladu s vládní linií, tak aby udávali a práskali se vzájemně lidi. No neuvěřitelný, co tahle ta vláda předvádí. My se vracíme do hluboké totality do 50. let. Jo, to vůbec nejsou demokrati. To co mají totalitáři. Někteří z vás říkají, že mají fašizující tendence. No, musím říct, že je to sice silné slovo, ale takhle přesně.
Takhle přesně se postupovalo za Hitlera, po nástupu Hitlera. Takhle se umlčovaly nepohodlné názory v předválečném Německu. A nejen v předválečném Německu. A teď vlastně premiér Fiala zjistil, že se začíná asi bát, asi ho upozornili právníci, že je to špatně. Tak ten vládní pokyn, aby se zablokovaly ty weby, tak to celý hodil, že je to odpovědnost nějaký neziskových organizací a soukromých firm. Také ty soukromé firmy, jak víte, tak už některé se ohradily a řekly, že ty weby to znovu zapnou teda, když vláda teda říká, že ona za to nemůže. Já si myslím, že to je ne na okamžitou demisi vlády, ale vláda by měla být pohnána skutečně k odpovědnosti za zneužívání vůbec zákonů České republiky, zneužívání peněz, protože to je úplně neuvěřitelné. A to ani nemluvím o tom, to jenom zopakuju, ale to už je z minulého týdne, jak premiér Petr Fiala, tato vláda, přes ministra průmyslu a obchodu Josefa Síkelu za hnutí STAN koupili ten předražený plyn, jak víte. Několikanásobně předražený plyn koupili přes německé obchodníky do zásobníků plynu v České republice. Koupili ho za 37 korun za kubík, přitom byl v tu chvíli k dispozici na trhu za 25 korun za kubík. A přitom, kdybychom měli přímý kontrakt s Ruskem, jako to má Maďarsko, Rakousko, Německo a Slovensko, demokratické sousední země, tak ten plyn je za 5 až 7 korun za kubík. A oni to koupili za těch 37 korun vláda, protože jsme v nouzovém stavu, který jim to umožňuje koupit. Takže podívejte se, jak Fiala, premiér Fiala s ministrem vnitra Rakušanem za hnutí STAN, ještě před pár týdny lhali, ještě to opakovali tu lež, že nouzový stav nijak neomezí české občany. No, tak teďka vidíte výsledek. Česká republika koupila plyn o miliardy dráž z vašich peněz, našich peněz, než ho mohla koupit. Odborníci se ptají, komu šla provize, kdo na tom vydělal, že to je neuvěřitelný nákup. No a protože je to v nouzovém stavu, tak vlastně nemůžou být pohnáni k odpovědnosti, takže fakt skvělý s touhletou vládou, fakt skvělý. Místo, aby si ty peníze dali na řešení zražování, tak to prošustrovali zase tady. No a to ani nemluví o tom, že podívejte se na nádraží v Brně, v Olomouci, v Praze, takže nouzový stav neovlivňuje české občany. Že kvůli amatérismu a neschopnosti té vlády jsme tady zahlcený problémama, jak se zdražováním, tak s nepřizpůsobivými migrantama. Já nevím, proč ty migranty nevyhostí. To navrhuje SPD, naložit je do vlaku, do autobusu, za doprovodu policie či vojáků a vyhostit je na Ukrajinu. Když tady se pořád promenáduje ten ukrajinský velvyslanec, který je drzej úplně neuvěřitelně, arrogantní. Já když jsem se ptal na to, vzpomeňte na to moje vystoupení ve sněmovně, teď nevím, jak se ten ukrajinský velvyslanec jmenuje, ale pořád je v televizi, jo, ten Priby, takhle se dělá jmenuje. A já když jsem se ptal na ty své otázky ohledně toho, jak vláda má zajištěno, že kvůli tomu množství těch ukrajinských migrantů, že neklesne úroveň vzdělání v českých školách, že neklesne dostupnost zdravotní péče pro české občany a tak dále, tak on napsal na Twitter na moji adresu, že už mi prý přišly notičky od Putina. Co si tenhle ten parchant dovoluje, ukrajinský velvyslanec? Co si to vůbec dovoluje arrogantně? Jmenuje se, tady mi to asistentka ukazuje, Evgeni Perebinis. Perebinis, to je ten, jak je pořád v televize. Drzej úplně, arrogantní Ukrajinec. Takže já když se ptám na to, já když se starám o český občany a ptám se na tyhle ty problémy, které ovíjí český občany, tak on na to napíše na Twitter, že mi přišly notičky od Putina. Jako je ty Ukrajinci, tyhleti, já nevím, co si tady myslí opravdu, ukrajinský velvyslanec. A vůbec, já jako souhlasím i s premiérem Orbánem, protože ta arogance prostě těch představitelů Ukrajiny jako nebere konce opravdu. To je zajímavé, že on se tady pořád tady má jako řeči, ten velvyslanec, ale když se má postarat o své ukrajinské spoluobčany, kteří nám tady leží, tady prostě jsou někde na nádraží, tak najednou mlčí. Proč nezajistí teda? Proč to řekne? Dobře, vyhostěte k nám na Ukrajinu, odveste nám na Ukrajinu, my se o ně postaráme, protože to nejsou váleční uprchlíci. Jo, přišli dělat sociální turistiku. Najednou tenhle ten ukrajinský velvyslanec mlčí. Takže arrogantní řeči má, jako na český politiky, jo, na český vlastenecký politiky arrogantně mluví, ale když teda má převzít odpovědnost,
a postarat se Ukrajina o vlastní občany, kteří tady vůbec nemají co dělat ze západní Ukrajiny, kde není válka a přichází se jenom zneužívat dávky, což už je všeobecně známá informace a říkají to i představitelé, starostové českých měst a hejtmani to říkají, tak najednou mlčí srap jeden. Jo? To mám fakt rád. Takovýhle ukrajinský velvyslanec, který ale s vládou, s vládníma představitelama je jedna ruka. Jo? Takže očekávám, že teďka začne konat. Jo, to znamená takovýhle řečičky, to je teda opravdu neuvěřitá arogance a opravdu ani se nedivím, že řada českých občanů už to má dost. Už má dost té Ukrajiny. Protože válka je jedna věc, ale to jejich arogantní vystupování, arogantní chování, to opravdu přesahuje veškerý meze. Ukrajinský velvyslanec je oficiální zástupce ukrajinského státu a on má notičky z Ukrajiny, to víme. On má legální notičky z Ukrajiny, od ukrajinské vlády, co má říkat a jak se má chovat. A já si myslím, že už to, že opravdu ve mně to jenom zvýšilo tu nechuť. Jo, a jenom se mi potvrdilo to, že jako ta Ukrajina, ten ukrajinský velvyslanec, jako já s ním ani nechci nikdy už komunikovat, jako jo, já ho ani nechci vidět, a protože jako takhle, že se arrogantně chová k zemi, jako jo, kde i z peněz voličů SPD jako se tady dávají neoprávněné dávky kvůli vládě Petra Fialy a on ještě takhle arrogantně štěká. Fakt neuvěřitelný. Takže se omlouvám na závěr, jako za takový trošku, že jsem to řekl od srdce, ale já si to prostě myslím. Jo, je to hrozný a mimochodem teď, když jsem o víkendu jezdil po Praze autem, tak je teda fakt, že jsem se ani nedopočítal, kolik jsem viděl aut, luxusních aut s ukrajinskými poznávacími značkami. Takže je to prostě pravda. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám úspěšný týden, ať se vám ve všem krásně daří a těším se s vámi zase brzy na viděnou. Na další věc, na kterou upozornil ve stejný den, to znamená 7.6.2022, Tomio Okamura je na toto téma a já zde budu citovat jeho publikaci na Facebooku. Vidíme, že současná vláda demobloku pochlebuje sudetským Němcům a sudeto německému Landsmannschaftu, který zakládali i nacisté. Lidovecký poslanec a někdejší vicepremiér Pavel Bělobrádek se účastnil sudeto německého sjezdu v bavorském Hofu a stejně jako jeho stranický kolega Daniel Herman z KDU ČSL je oslovil jako milé krajany. Tím, podle mého názoru, píše Tomio Okamura, nepřímo zpochybnil odsun sudetských Němců, protože odsunutí Němci nejsou našimi krajany od té doby, co se podíleli na vzestupu nacismu, rozbití Československa a plánované genocidě českého národa. Na naší vlast nemají tito Němci žádný nárok. Navíc Německo nám ještě dluží válečné reparace ve výši mnoha bilionů korun. Domnívám se, že právě sudečtí Němci jsou skvělými vyslanci pro spolupráci, mají totiž k českým zemím osobní vztah a po stovky let přispívali k jejich rozvoji a přispěli k jejich jedinečnosti, řekl bývalý vicepremiér Pavel Bělobrádek. To je v skutku svérázná interpretace historie. V minulosti se sjezdu zúčastnili také ministryně Michaela Marksová-Tominová, ČSSD a politici TOP 09. Pro hnutí SPD je účast na tomto srazu této organizace naprosto nepřijatelná, jelikož sudetoněmecký Landsmannschaft je organizací, kterou založili nacisté, fašisté a němečtí šovinisté. Sjezdu se účastní nejen politici KDU ČSL,
Herman o Sudeťácích hovořil jako o milých krajanech, ale v minulosti také poslanec TOP 09 Daniel Korte a předseda ODS Petr Fiala zase spolupracoval s předákem sudetoněmeckého Landsmannschaftu a panevropské unie Berndem Posseltem. Podle hnutí SPD by představitelé našeho státu na taková setkání milých krajanů s nacistickou minulostí jezdit neměli. Co myslíte vy? Píše Tomio Okamura na svém facebookovém profilu 7.6.2022. Dále k tomuto tématu na facebookovém profilu poslance SPD Jirka Kobza je publikován ku příležitosti sjezdu sudetoněmeckého Landsmannschaftu jedno video, které Jirka Kobza nahrál před rokem. V tomto odkaze píše: ku příležitosti sjezdu sudetoněmeckého Landsmannschaftu bych rád připomněl, co jsou Bělobrátkovi milí krajané vlastně zač. Takže zde vám pustím tento převzatý pořad z YouTube Jirky Kobzy. Vážení přátelé, dobrý den. Já vás vítám při dalším sledování Klubu přátel objektivní historie. Tentokrát bych se od současného bouřlivého vývoje vrátil do roku 1939 a chtěl bych se zamýšlet nad tím a vrátit k tomu, co se dělo v českém pohraničí těsně před druhou světovou válkou. Napsal jsem k tomu článek do Parlamentních listů a dovolil bych si vám ho přečíst, protože si myslím, že obsahuje mnoho důležitých informací a důležitých dat. 24. září jsem se opět zúčastnil piety na Masarykově nádraží v Praze u pamětní desky, která je věnovaná československým občanům vyhnaným z pohraničí po Mnichovské dohodě, kterých na toto nádraží přijelo skoro nějaký 340 tisíc. Byly to vlaky lidí vyhnaných ze svých usedlostí, ze svých domovů, kteří přišli o své majetky. A je to smutná kapitola našich dějin, už jenom z toho důvodu, jak usilovně se o tom mlčí v dnešní době. Když se natáčí další filmy o tom, jak zlí Češi vyháněli sudetské Němce z jejich usedlostí, už se vůbec nemyslí na to, co se dělo 6 let předtím. A že vlastně těmto Němcům, kteří podporovali anebo nebránili vlastně akcím sudeckých Němců, se vrátilo jenom to, co sami zaseli. Tehdejší oficiální statistika, která byla vypracována v Ústavu pro péči o uprchlíky, uvádí, že k 1.7.39 bylo evidováno celkem 171 uprchlíků z pohraničních oblastí do vnitrozemí, z toho 141,37 české národnosti a 10,500 Němců a 18,670 Židů. Statistika nezahrnuje aktivní státní zaměstnance, kterých bylo přibližně dalších 50 tisíc. A navíc k vyhánění docházelo i v pozdější době. Některé kvalifikované odhady hovoří dokonce až o 400 tisících vyhnaných osob. Uvědomme si prosím, kolik v té době Československo mělo obyvatel, jak řídké osídlení v pohraničí bylo a jak obrovská masa lidí odtamtud byla vyhnána. Od nástupu Adolfa Hitlera k moci v roce 1933 začalo Německo nepokrytě podporovat prostřednictvím tzv. Sudetoněmeckých stran a spolků v tehdejším Československu ostrou národnostní a rasovou protičeskou a protislovanskou nesnášenlivost. Tak mi to nějak připomíná, co se v dnešní době děje okolo neziskovek.
Od té doby, myslím politický neziskovky, od té doby tato pátá kolona neustále eskalovala nejenom ve skutečnosti spíše Hitlerovy požadavky vůči československé vládě, dokonce Henlein měl instrukci, aby požadavky neustále stupňoval tak, aby byly nesplnitelné. Ale současně s tím docházelo i k projevům otevřeného nepřátelství, včetně fyzického násilí vůči Čechům žijícím v oblastech dominovaných Němci. Hitlerův sjezd NSDAP v Norimberku 12. září 1938, ve kterém brutálně zaútočil na Československo, už vyprovokoval sudetské Němce k vyvolání otevřeného puče. V pohraničí okamžitě došlo k útokům henleinovských bojůvek, takzvaných ordnerů, proti policejním stanicím, celnicím a poštám, při něž bylo zavražděno několik desítek českých úředníků, policistů a vojáků. Během noci z 29. na 30. září pak byla po známých peripetích a zradě západních spojenců prvorepublikového Československa, to byly Velká Británie a Francie, uzavřena tzv. Mnichovská dohoda o odstoupení českého pohraničí nacistickému Německu. A i hned poté začalo živelné vyhánění Čechů a Židů z odstoupeného pohraničí. A pro historickou spravedlnost dodejme, že to bylo spojené i s vyhnáním německých antinacistů a násilí ze strany jejich etnických protihitlerovských soukmenovců, kteří tvořili drtivou většinu německé diaspory vůči nim. Já jsem se pokusil zatím bezúspěšně kontaktovat některé pozůstalé právě z těchto skupin protihitlerovského odboje mezi československými Němci. Zatím se mi to nepodařilo, nicméně upřímně doufám, že se mi to podaří a hledám dál nějaký další konflikt, kontakt. Takže kdybyste prosím někdo věděl o někom, kdo patřil do této skupiny loajálních Němců, velice rád se s ním potkám. Děkuji. Vyhnanci narychlo sbírali části svého movitého majetku a ve snaze zachránit holé životy prchali do vnitrozemí, zanechávající za sebou své pozemky a domy. Kromě národnostní a rasové neslášenlivosti totiž samozřejmě hrálo v uvažování českých Němců značnou roli i obyčejné kořistnictví a touha po cizím majetku. Po převzetí moci Němci v pohraničí zůstalo okolo 300 tisíc Čechů, zejména zemědělců, průmyslových dělníků a některých dalších zaměstnanců. Pracovních sil bylo třeba a hlavně z toho důvodu nebylo možné i hned pokračovat v jejich okamžitém vyhánění, které ovšem zůstávalo hlavním německým dlouhodobým cílem ve smyslu vysídlit český národ z jeho historického území úplně a definitivně. Po 1. říjnu 1938 se tedy české obyvatelstvo v tzv. Sudetech odstalo v pozici bezprávné menšiny. Byly zrušeny a zakázány české politické strany a spolky, jejichž majetek byl zabaven ve prospěch říše. Byl zakázán český jazyk v úředním styku i kdekoliv na veřejnosti. Bylo zastaveno vydávání českých knih, novin a časopisů. Zakázán byl český film a divadlo, i rozhlasové vysílání a bohoslužby v češtině. Byly zavřeny české střední školy i většina škol základních. Došlo ke konfiskaci českého zemědělského majetku. V listopadu 1938 v části tohoto pohraničí proběhla i sudetská obdoba tzv. Křišťálové noci, znamenající počátek systematického pronásledování a likvidace zdejší židovské menšiny. První a zároveň největší a dodnes nejznámější hromadnou násilnou akcí sudetských Němců vůči Čechům byl tzv. Habartovský masakr z 13. září 1938. Tehdy za dne a noci následujícím po zmíněném Hitlerově protičeskoslovenském projevu v Norimberku a ještě z předmichovského období. Obec Habartov, nebo německy Habersberg, na Chebsku měla tehdy asi 3000 obyvatel. Od ranních hodin 13. září 1938 pochodoval ulicemi dav sfanatizovaných Němců. Kolem 8:30 obsadili místní činovníci sudetoněmecké strany obecní úřad a internovali obecního zřízence známého loajalitou Československu. Kolem 9:30 byl na věž kostela vyvěšen prapor s hákovým křížem. Poté byl obsazen klíčový poštovní úřad s telefonním a telegrafickým spojením. Po příchodu na četnickou stanici vyzvali Němci její české osazenstvo k odevzdání zbraní. To bylo odmítnuto. Následně byl jako první zastřelen praporčík Jan Koukol. Zbylí tři četníci se v bezprostředním ohrožení života začali bránit.
Manželku a malou dceru četníka Parduse místní nacisté svázali a vláčeli ulicemi. Poté s týranou a polonahou Růženu Pardusovou dovlekli zpátky před stanici, aby donutili zbylé členy posádky ke kapitulaci. Ovšem posádka se stále bránila mnohanásobné přesile. Bitva v té době už trvala přes 2 hodiny. Z oken stanice střílel jsem na každý cíl, který se mi objevil, a nemohu udati, kolik pučistů jsem zasáhl. Byl jsem odhodlán bránit stanici do posledního náboje, přesto, že po nějaké chvíli jsem zůstal k obraně sám, oznámil později v hlášení strážmistr Jan Pardus. Za této situace Němci nahnali před vchod do budovy Růženu Pardusovou a zaveleli, ať se posádka vzdá a složí zbraně, jinak že ji zastřelí. Jako první vyšel četník Příbek, za ním strážmistr Křepela a jako poslední Pardus. Křepela se tváří v tvář zbraním rozhodl pokusit se o útěk a rozběhl se ke staré šachtě. Němci ho však dostihli. Později byl nalezen mrtvý s mnohačetnými poraněními, včetně proražené lebky. V zápětí Němci spustili palbu. Pardus byl zasažen, ale po chvíli se probral. Henleinovci se na něj sesypali a jeden z nich ho 2x udeřil hornickým krumpáčem do hlavy. Pardus zůstal nehybně ležet v tratulišti krve. Útočníci si mysleli, že je mrtvý, což mu zachránilo život. Brzy na to dorazil do vsi četnický autobusy s posilami. Strhla se další přestřelka a v ní i čeští četníci měli své padlé. Když večer dorazila další posila z Karlových Varů, nastal v obci konečně klid na pár dní. Svědek tehdejších událostí, britský novinář Sidney Morell, vzpomíná: konečně jsem zahlédl tmavé obrysy kostelní věže a hned potom obrněný vůz. Jeho modravý reflektor pronikal noční mlhou a oslepoval nás. Spíše jsem cítil, než viděl, jak na nás míří kulometem. Pak vůz odjel na malé prostranství a tam jsem spatřil 2 autobusy. Stály před četnickou stanicí. Prošel jsem vraty. V síni na zemi byly 3 krvavé louže. 3 mrtvoly ležely nohama ke mně. Byli to četníci. Paže jednoho, kterému jistě nebylo víc než 25, trčela do vzduchu. Byl střelen do pravého ucha a měl jednu stranu hlavy úplně rozbitou. Četník Jan Pardus přežil s prolomením lebeční kosti, průstřelem ramene, zlomením prstu levé ruky a četnými zmožděninami. Jeho žena s otřesem mozku a také s mnoha pohmožděninami. Pardusovi Němci jeho stateční odpor nezapomněli a po vzniku tzv. Protektorátu ho začali vinit ze smrti vůdčího habartovského ordnera Plase v tehdejším boji. Zatkli jej a nejdřív skončil ve vazbě v Pardubicích. Pak byl převezen do Prahy, kde byl odsouzen k trestu smrti, který nakonec nebyl vykonán. Zemřel až v roce 1994 ve věku 85 let. Podle vzpomínek jeho dcery byl až do posledních dnů fyzicky a duševně velice zdatný. To byl úžasný člověk. Odvaha českých četníků a zásadový postoj prvorepublikového Československa se v roce 1938 bohužel nedočkal podpory na mezinárodní scéně. Západní spojenci zcela selhali a hodili naši republiku přes palubu, respektive naservírovali hitlerovskému Německu a slovy bývalého ministra, naštěstí Daniela Hermana, milým sudeckým krajanům. Nechme tedy ještě jednou promluvit Sidneyho Morella. V Československu, jediné čistě demokratické zemi na východ od francouzsko-švýcarských hranic, čekala demokracie, že bude zachráněna, ale Chamberlain nemluvil o jejím zachraňování. Říkal, že Británie nebude bojovat jen proto, aby bylo zachráněno Československo, ale že bude bojovat, jakmile budou přímo dotčeny britské zájmy. Tohle je však nebezpečná politika. Je-li demokracie silná na kontinentě, je shodně silná Británii a naopak. Ztráta československé demokracie bude znamenat i újmu osobní svobody Británii. To napsal Morell ještě před Mnichovskou zradou. Tento a po hříchu nikoliv ojedinělý apel tehdy nebyl vyslyšen. Československá armáda nedostala příležitost bránit svou zem. 18 000 čtverečních kilometrů jejího pohraničního opevnění obsadila k 1. říjnu 1938 německá vojska. Spořádanost a pevnou vůli československých občanů, kteří v září 1938 dokázali během 48 hodin zmobilizovat 2 miliony mužů do zbraně, odhodlaných čelit obrovské přesile, Morell ve své knize komentoval slovy: na pevnině není jiného národa, který má tak zdravý put v rozpoznání dobra a zla pro společnost a tak jemný smysl pro ukázněnost, jako jsou Čechoslováci. V okamžiku velké zkoušky měl národ jako celek příležitost projevit podstatu své povahy. V
pochmurných dnech po Mnichovu prokázal československý národ, že jeho jádro je zdravé. Opakujme si tato slova velmi důrazně. V dnešní době, nejenom v dnešních dnech, připomínejme svým dětem a vnukům fakta o moderních československých dějinách. Nedopusťme jejich přepisování. A nedopusťme hlavně relativizaci a rehabilitaci nacismu a jeho popis coby záležitosti jakýchsi dobových výstřelků některých členů NSDAP. Nedopusťme, aby se popis historie druhé světové války zredukoval na líčení utrpení ubohých sudeckých Němců, které zlí Češi z ničeho nic začali v květnu 45 vyhánět z jejich domovů. Jsme tím povinováni všem našim předkům, kteří v boji proti nacismu a okupaci a za přežití Československa položili své životy. Vážení přátelé, události, které předcházely protektorátu Čechy a Morava, byly velmi významné a je to obrovská odpovědnost nás, abychom poselství našich předků, kteří tenkrát stáli na hranicích, nesli dál. Pravda je, že 30 let liberálních ideologií svobod bez povinností, bez závazků, bez odpovědnosti, toho ducha Československa, o kterém píše Morel, dokonale podkopalo a podlomilo. Je naše povinností rodičů, abychom svoje děti učili úctě předkům, úctě naší historii a především k vrcholnému skepticismu, který je nám, Čechoslovákům a Čechům, tolik vlastní při chápání věcí, které jsou jim vnucovány ve školách a v médiích. Je to naše zodpovědnost. Já vám děkuji za pozornost, mějte se hezky. A nyní vám dám k poslechu jeden rozhovor, který jsme spolu udělali s Josefem Kupčíkem. Vy ho znáte, jeho písničky, speciálně poslední hit Má váš vlajkama. Bohužel nebylo pěkný počasí, začalo hodně pršet, takže doufejme, že to dobře uslyšíte. I spousta lidí přišlo do kavárny, kde jsme se sešli, takže trošku mumraje, ale aspoň to máte naživo. Slyšeli jsme se v úterý 7.6.2022. Tak dneska jsme se sešli, můžu říct, s kamarádem Josefem Kupčíkem, a proto, že ve Svobodném rádiu se nám moc líbí, Josefe, tvoje hudba. Děkuji. Speciálně musím říct, že jsme ocenili písničku, kterou si nám poslal Máváš vlajkama, tak bychom mohli třeba začít tou hudbou a jestli nám řekneš třeba, jak se narodila tato písnička. Dobrá, tak zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. No, to jako každý protest song, tak nějak to v člověku dříme a nějak ty myšlenky nějakým způsobem chce ze sebe dostat ven. No tak stejně tak, když jsem viděl všechny ty děti doslova do písmene mávající ukrajinskými vlajkama a dychtícím a potom, aby jsme na Ukrajinu dodávali nové a nové zbraně, no tak to samozřejmě člověka nenechá jakoby chladnýho a musí se k tomu nějakým způsobem vyjádřit, tak asi takhle. Jasně. Samozřejmě těch písniček je víc. Kterou máš třeba nejraději? Ono to asi bude těžký, že jo, si vybrat, ale tak které máš tak nějak možná nejradši? Je to jako klišé, protože to říká skoro každý autor nebo zpěvák, ale vždycky tu poslední. Vždycky tu, s kterou vlastně si hrajeme, jako je nejnovější a tak dále, tak vždycky ta píseň je ta nejoblíbenější. Ty ostatní samozřejmě taky postupně to vyšumí z hlavy a podobně, takže to je takové jako nové děťátko, jo, nový Benjamínek, a který je opečováván. Mám radost, že i poslední píseň právě Máváš vlajkama se ujala. Doufám, že nejenom kvůli tomu aktuálnímu textu, ale i kvůli hudbě. A jsem rád, že aspoň Svobodné rádio o tyto písně zájem má. Děkuji. Tak ještě zůstaneme u hudby. Ono je to docela zajímavé, jak my jsme si spolu psali, povídali, tak by možná mohlo naše posluchače zajímat vůbec taková ta tvoje, ten tvůj hudební začátek.
No, můj hudební život v podstatě to je opravdu, ale jako u většiny těch muzikantů od dětství, protože táta dělal muziku, takže u nás doma se povalovaly vždycky kytary, baskytary, hudební nástroje a tak dále. Táta hrával celý život, takže mě to přišlo přirozený. Jo. Někdy v 15 jsme se spolužákem založili první kapelu na střední škole. Tam jsme měli teda velkou výhodu v tom, že jsme měli od školy střední průmyslová škola textilní v Ružomberku na Slovensku a měli jsme zkušebnu zdarma, nástrojovku zdarma, takže opravdu, i když dnes se hodně nadává na dobu minulou, tak já tohle nedělám, protože zrovna v této věci nám například ta škola vyšla vstříc a proč bych nadával na něco, když dodnes jsem jim vděčný, že nám to zázemí poskytli, jo? Takže tam byl ten začátek a celý život vlastně dělám tu muziku, několik let jsem se tou muzikou i živil. A jako beru to jako přirozenou součást, jo? Jako netoužím po nějakým mega úspěchu nebo něco podobného, ale ta muzika je jakoby součást mého života, celý život. Přináší ti radost a jak jsi řekl, je to součást tebe. No, je to pravda, já jsem taky socialistický dítě, musím říct, takže je fakt, že prakticky každý dítě mělo možnost se věnovat jakémukoliv koníčku, vše bylo dostupné, rodiče si to mohli dovolit a hlavně všichni jsme měli nějaký koníček. Já jsem chodila vlastně celá léta do umělecké školy na malbu, kresbu. Chodil jsem na výtvarku. 10 let jsem chodil na výtvarku do Lidušky. No tak teď teda opravdu musím říct, že toho máme společného. My totiž tady máme ještě jednu věc společnou, jak jste jistě pochopili, tak Josef pochází ze Slovenska, takže my si oba dva teď do té češtiny to překládáme, takže jestliže se někdo z nás někdy zarazí, tak jako vy už to u mě znáte, že se sem tam vyjádřím, jako třeba, že přehodím slovosled a tak dále, protože když žijete jako já třeba léta letoucí v té italštině, tak zase se vám to prostě úplně všechno obrátí, ale jako je to dobrý, no, mít společný někdy tyhle, kdyby všechny byly potíže jenom takový, tak jako tak je to ten skvělej život, skvělej svět. No a my jsme v Praze, na Praze 4, slyšíte trošku hluk, protože jsme se sešli venku a... Kavárně? Ano, u kavárny, sice prší, ale jako je tady pěkný vzdoušek a povídáme si. No, teda, jako, když už teda mluvíme o tom máváš vlajkama, já teda musím říct, že opravdu, co tady teď v tomto období, co jsem v Praze, procházím tou Prahou, speciálně centrem a vidím všude vlastně ty ukrajinské vlajky, tak mě to opravdu celkem jakoby vadí, protože jako solidarita samozřejmě se dá vyjádřit mnoha způsoby, ale mně se to zdá přehnaný, jako tady toto. Co ty na to? Mně se to zdá úplně šílený, jo, protože samozřejmě, tak jak se dneska vyjadřují mnozí, nejenom politici, ale politici, fanatici, ale také umělci a podobně, tak doteď jim ty války nějakým způsobem nevadily a doteď byli slepí. Jo? O tom ty texty vlastně jsou. A najednou, protože samozřejmě víme, týká se to Ruska, tak najednou ječí jak paviáni všichni a je to šílený, jo, jak si toto Rusko může dovolit, ale to, že Spojené státy a i Evropská unie dělali to samé, jo, dělali to samé v Libii, dělali to a mnohem horší v Iráku a tak dále, Jugoslávie, nebude zmínit všechny válečné konflikty, protože bych je vyjmenovával ještě zítra, tak jako to je tohle pokrytectví, mi přijde úplně odporný, jo, to je česká specialita, no samozřejmě i slovenská, polská a tak dále, jo, takže ten východní blok to takhle zkrátka má hozený, no a je to něco, s čím se jako člověk nemůže vyrovnat, jo? Protože když to vidí, jako, jak jsem zmiňoval, ty mladé lidi, kteří jsou úplně fanatický, jo? To je, mně to přijde jak opravdu v těch 50. letech, ale tenkrát šlo o něco přitom úplně jiného. Ale dneska, když to vidíš, jo? Jako, jak jsou horliví, jak jsou jako do toho zažraní, aniž by se o to ale kdykoliv předtím zajímali. Jo? Ten konflikt třeba na Ukrajině, tak ten je od roku 2014 a samozřejmě i předtím ty problémy byly a všichni, co jsme to vnímali,
poznali a co jsme to pozorovali, tak jsme z toho byli nešťastní celou tu dobu, jo, jako tisíce mrtvých a tak dále. A teď najednou zlé Rusko napadlo chudinku demokratickou Ukrajinu, i když na Ukrajině dodnes fungují akorát mafie a korupce, že jo. Takže co si budem povídat. Bohužel špinavé politické zájmy a je velmi smutné to, že vždy ve všech těchto konfliktech to odnesou právě civilní obyvatelé, lidi, kteří vůbec žádný války nechtějí ani na jedné straně, ani na druhé straně, takže je to opravdu šílená situace. Je vyprovokovaná dlouhodobě a to všichni, jako co to sledujeme, pozorujeme celé ty roky, tak to víme. Já teda ještě bych řekla k tomu další věc, co mě celkem jakoby zarazilo. Teď řeknu z pohledu teda mýho, když jsem v Itálii. Jo, tam samozřejmě taky okamžitě se začalo takovým tím způsobem, že teda je potřeba samozřejmě okamžitě přijmout všechny a tak dále. A okej, jako samozřejmě humanitární pomoc, nejsem proti, samozřejmě pomůže se a tak dále, jak se má jako všude pomáhat, ale ne samozřejmě na úkor občanů, že jo, žádného státu. Ale v té Itálii musím říct, že tam už vůbec nejsou lidi informovaní. Je to daleko, v Itálii z mý zkušenosti jsem potkala vždycky lidi, kteří měli celkem mizernou přípravu, co se týče v zeměpisu. To byla taková specialita italská, kterou jsem vnímala úplně jako vlastně od začátku, co jsem tam začala jezdit v těch 19 letech. Jo, to kolikrát jsem fakt jako musela vysvětlovat, kde je prostě Česká republika a spousta lidí si myslelo, že jsme někde u Jugoslávie, takže když tenkrát prostě byl ten konflikt v Jugoslávii, tak se mě lidi ptali ustaraně, jak se mají moji rodiče, jo. Slovinsko a Slovensko bylo to samý, samozřejmě. Ano, a tak ty jezdíš na tu Isky, jo, takže si zřejmě taky poznal, s někým jste si povídali, tak jako možná jsi to taky viděl. Zážitku z Isky, kam jsme jezdívali před covidem dvakrát ročně a zrovna i s Ukrajincema. Tam poprvé někdy v roce 2012 jsem byl šokován, že tam spousta Rusů tam vlastní hotely a spousta Ukrajinců tam pracuje v těch hotelích a v těch restauracích a podobně. A jednou u bazénu, a říkám, byl to rok 2012, to znamená před slavným Majdanem, tak jsem tam potkal dva chlapci si tam povídali u bazénu a tak jsme se s nima dali do řeči a tak dále a probrali jsme všechno možné historie a furt jsem byl jako takový naivní v tom, že ty Ukrajinci přeci jen budou mít trošičku jako totožný názory malí děti, 12 nebo 11 letí kluci, jo, začali jsme se bavit o Hitlerovi. No, oni nám začali vyprávět, že ten Hitler to nemyslel špatně, že on vlastně chtěl sjednotit Evropu. Zůstal jsem samozřejmě v šoku, protože jako když ti tohle řekne dítě, ještě Ukrajinec, tak od té doby vím, že tam na Ukrajině to není v pořádku. Že už když tohle to hučej malým dětem do hlavy, takže ten problém je daleko jakoby větší. Jo? Ono historicky, co si budeme povídat, ty kořeny a ten nacismus, jo? To tam zkrátka je, to nikdo nevymítí, to jako ze dne na den se samozřejmě neodstraní. Takže asi tohle to k Isky nebo Ukrajině. Já, když jsem tak seděla v té kavárně, jedna kavárna ve městě, kde mě nechali si sednout na lavičku a konzumovat tu stolečku, tu kávu na terase, když ještě v březnu ten tvrdý apartheid italský nedovoloval vstup neočkovaným nikam prakticky, mimo teda lékárny a supermarketu, tak to bylo vlastně místo nejblíž k takovému centru, které udělali právě pro příjem těch ukrajinských uprchlíků. Takže tam samozřejmě většinou, že jo, teda nejdřív začali vozit slečny, takže ty tam seděli, že jo, utráceli tam dost peněz teda v té kavárně, to jsem se docela divila, protože jsem jako si myslela, že přijedou lidi, kteří opravdu teda budou mít v očích teda ten smutek neskutečný, ale ten smutek v těch očích jsem tam neviděla, protože už jsem viděla opravdu opravdové válečné uprchlíky, tak vím, jaký ten výraz ten člověk má, ale fakt je to, že
Tito lidé pocházeli ze západní Ukrajiny, Užgorod, Lvov, a ty Italové tam byli přesvědčeni prostě úplně šíleným způsobem, jako jak už jsem říkala, ten zeměpis prostě tam jako opravdu chybí, ta příprava, tak ty byli přesvědčeni, že prostě ten Lvov je v té oblasti, kde jsou rozbombardovaný domy a že prostě ty lidi nemají vůbec kde spát a žít a tak dále. Takže jako toto mě celkem jakoby šokovalo, protože říkám si, jako každý samozřejmě nemůže znát jako veškerý dění, co se týče celého světa, ale když už tady teda ten problém je a ta aktualita tady je, no tak si to třeba ověřím, nebo se na to podívám, nebo si něco přečtu, že jo, a tak dále. I proto, že třeba někdo by mohl chtít se nějakým způsobem rozhodnout pomáhat, že? No jistě, ale takto. Ale jako toto prostě, když jsem jakoby vysvětlila těm lidem, že teda kde ten Lvov jako je a že samozřejmě OK, jestliže tam prostě mají jako někoho, kdo se o ně chce postarat, tak je to samozřejmě jejich věc a není v tom žádný problém, dokovat to potom nezačne být samozřejmě na úkor autochtonních obyvatel, tak jak se to děje v České republice, protože se to děje a tak, jak se to začalo pomalu dít i v té Itálii, bych řekla, z určitých aspektů, protože ta sociální pomoc není rozvinutá a není dostačující těm lidem, kteří jsou po tom covidu vlastně finančně zrujnovaní, ekonomicky zrujnovaní, spousta firem zavřelo, lidi nemají práci, tak jako a bude hůř, jo, takže říkám jako všeho s mírou, ale nebo takhle, já si humanitární pomoc představuji ve formě samozřejmě obživy, jídla, léku, lékařské pomoci a tak dále. Samozřejmě si ji nepředstavuji teda tím, že budeme posílat zbraně. A ta Itálie taky posílá zbraně. Je to jasný. Chtěl jsem mluvit o tom, že kdyby si se před rokem těch, co mávají vlajkama, ukrajinskýma vlajkama, zeptala, kde leží Donbas, tak 90% z nich vůbec tyhle věci neřešilo, nezajímali se. A teď najednou jsou všichni jako pro ukrajinští a podobně. A co se týče humanitární pomoci, tak samozřejmě každý normální člověk, každá lidská bytost chce pomáhat tam, kde se opravdu nějakým způsobem bojuje, ale to není jenom Ukrajina, že jo, to je spousta dalších zemí. A lidé dneska umírají nejenom na Ukrajině, ale k tomu jsou, jak říkám, ty Putinobíci, k tomu jsou slepí, jo, tohle to mě strašně dvojí trápí. Metr. Samozřejmě, dvojí kilometr bych řekl, jo. To je právě na tom to hrozné. No, humanitární pomoc ano, ale dodávat zbraně pro boha, od začátku, od prvního dne to bylo špatně. Ten konflikt možná by byl dávno ukončen, kdyby nepřilejvali ten olej do ohně pořád. Přesně. A pořád, jo, úplně běsní a fanatičtí politici, tak jako to, když pozoruješ tu mluvu, jo, jak oni mluví, jo, o Rusku, o Putinovi, to je jedna obrovská nenávist, ale to je dlouhodobě pěstovaná nenávist, to nevzniklo samozřejmě 24. února. Jo, to je celých, já co si pamatuju tady po sametové revoluci, celých těch 33 let, jo, je to samozřejmě živeno v těch lidech, nenávist a zejména k Rusku, jo, a furt zmiňovaný 68. pro boha, vždyť v 68. to nebyly jenom ruské nebo sovětské tanky, vždyť tady, no samozřejmě, Varšavská smlouva, a co se týče sovětské armády, tak polovina z těch vojáků byli Ukrajinci. No a teď já teda trošku přejdu na jih, tak možná to taky sleduješ, nebo někdy si mě i poslechneš, když o tom mluvím. Ano. A tak Evropa, nebudu říkat Itálie, protože to není problém jenom Itálie, ale Evropa má další problém a to je vlastně ta invaze z jihu přes moře z afrického kontinentu, na který letadly přijíždí nebo přilétají i z Bangladéše a z dalších států a vlastně přes tu Afriku se to organizovaně hrne. A hrnulo se to i vlastně během covidového
období, kdy teda jsme byli zavřeni, speciálně ta Itálie, my jsme byli všichni zavřeni v domovech, my jsme nemohli ani vycházet. Já jsem chodila jednou týden nakupovat a měla jsem vyplněný papír s trasou, jako kvůli kontrole, že kam jdu a tak dále. A pak to, že jo, eventuálně, když teda vás kontrolovali, tak to šlo na centrálu, jestli jsem nebyla někde jinde a tak dále. Jo, takže prostě zase dvojí metr opět. A když teda je vyhlášený nějaký nouzový stav, tak to má prostě platit pro všechny a ne vlastně přijímat, protože jiný státy samozřejmě nepřijímali a do té Itálie to furt prostě jakoby dojíždělo. No a teď ten problém máme znova, že jo, a bude větší, protože samozřejmě jsou tady ty obavy a říkalo se to hned na začátku, že jakmile se tam prostě zorganizuje hladomor, že jo, tak potom samozřejmě ty nátlaky budou mnohem větší, než jsou teď, protože teď je to organizovaný jiným způsobem doteďka, ale samozřejmě už je to léta připravovaný, že jo, když jsme vlastně už před několika lety viděli zprávy, že se jednalo o klimatických uprchlíkách, tak jako tam prostě už ta příprava na to, co bude, jako nějakým způsobem byla, no. Takže to je asi k tomuto, no ale jinak já musím říct teda, že já jsem v České republice doma. Já jsem strašně ráda jezdím a jsem ráda, že přece jenom ty lidi tady to dokázali nějakým způsobem tady udržet trošku jakoby normální, oproti té Itálii teď tady mluvím, jo, protože v Itálii ještě budu nosit roušky v dopravních prostředcích a nikdo mě nezaměstná, protože nejsem očkovaná, protože všichni jsou přesvědčení, že na podzim prostě mě to znova zakážou tu práci, tak jako předtím, takže přece nebudou brát někoho, aby pak byli, že jo, zase bez personálu, takhle mi to bylo řečeno. Ono, když se podíváme na ty uprchlické krize, tak kdo je způsobil? Způsobil je Západ. Co dělal Západ posledních 300 let? Drancoval země třetího světa. Jo, ty lidi, samozřejmě, ta přirozená touha každého člověka je mít se dobře. Jo, a ty lidi budou utíkat z těch zemí, kde my vyvoláváme konflikty a války, budou utíkat nadále tam, kde budou hladovět pro naše bohatství a podobně. Takže to je můj pohled. Jo, jako o tom taky samozřejmě zpívám a tak dále, ale na to se dneska neslyší, dneska nikdo Západ nekritizuje. Podívej se, co se dělalo jakoby v Libii, jo, to byla opravdu akce Evropské unie, Kadáfímu, evropské státy dlužily obrovské jakoby částky, no a co je nejjednodušší? No zbavit se svého věřitele, že jo. No tam hlavně Francie v tom, no, že jo, aby jistě nepřišli o ty petrolejový dolary, že jo, no, samozřejmě. Protože Gaddafi si rozhodl, že si udělá vlastně africký měnový fond a to se přece ne to. Ve hře bylo samozřejmě daleko víc, jo. Africká unie a tak dále. Afrika znamená bohatství, že jo. To všechno, ty všechny země, které by se tam nějakým způsobem spojily a které jsou mimo jiné dneska na straně Ruska, většina těch afrických zemí, protože si moc dobře pamatují svoji koloniální minulost, co tam právě Francouzi, jo, Španělé a já nevím, kdo všechno dělali, Britové. No a dneska, když vzpomenou na to, že ty osvobozenecká hnutí podporoval právě tenkrát Sovětský svaz, tak jsou těm Rusům zavázáni a budou vždycky na straně toho Ruska, ale o tom se tady v Čechách opět nemluví. Toto jsou věci, historie ukazuje na určitý aspekty a historie se má učit, protože vždycky se říká, že bychom se měli z historie poučit, ale ono to vypadá, že člověk místo, aby se poučil, tak tu historii pěkně jakoby opakuje. No, já jako... Ano, no, nicméně já teda odpovídám na otázku a to myslím naprosto upřímně, protože nechápu, jako prostě, jak někdo může se ptát někoho, jako a ty seš s kým, jako teď mluvím, jako jestli jsem se Zelenským nebo s Putinem, já říkám, já nejsem s nikým, jako já nefandím nikomu,
protože tady nejsme prostě na stadionu. Tady se nejedná prostě o žádnou sportovní hru přece, o nějaký klání. Tady se jedná o životy normálních lidí ve všech státech jako takových. Jo. Samozřejmě všichni odsuzujeme násilí, konflikty, zbraně a tak dále a chceme prostě mír a diplomaté by měli dělat svoji práci a ne jenom teda dělat bu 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 a mlejt někde prostě tamhle u nějakého stolu v pohodlí a nebo dělat jako, že někam jedou, že jo, udělat si někde fotky prostě a jako tohle to ne, prostě tady to chce opravdu konkrétní diplomatické kroky a ono by to opravdu šlo přesně jak ty si řekl na začátku, to si myslí většina lidí, že kdyby se tam prostě neživilo to s těma zbraněma, že už se zřejmě dávno k nějakému výsledku došlo. No a teďkon já bych změnila třeba téma. A musím říct, že ono spousta lidí ještě tady v té České republice si neuvědomuje právě vůči tomu západu, že ještě pořád se tady dá najít práce. Kdežto třeba ta Itálie, to je úplně o ničem. Ta práce se tam těžko hledá a je tam strašně vysoká nezaměstnanost. Takže já vidím prostě mladí lidi tady, který přes všechny těžkosti, protože tady to taky není jednoduchý, dějou se tady věci, samozřejmě ta sociální sféra taky není úplně v pořádku, ale furt vidím tady ty mladí lidi oproti těm Italům, že si dokážou nějakým způsobem začít budovat svůj život i mladí, jo, jako tady vidím tenhle, zatím tady vidím tento rozdíl a právě mám strach, když vidím, co se děje právě s touto vládou, že o ty takzvané ještě zbytky takových jakýchsi jistot můžou ty lidi i tady přijít. Jak ty si vůbec měl pocity, dítě? My jsme vlastně začínali v takové jakoby jistotě, když my jsme byli mladí. No, jo? Když jsem se stěhoval ze Slovenska do Čech, tak na Slovensku byla nezaměstnanost 20%, tam už moc velká jistota tenkrát nebyla. Navíc ty mzdy v 90. letech, kdy já jsem teda jezdil hrát do Německa na ulici, tak ty mzdy byly šíleně nízký. Jo? To byla jakoby, takže jsem taky nějaký ekonomický migrant, když jsem to bral tak, že Československo, celý můj život do té doby byla jedna republika, že jo. No, ty jsi zmínila jako jednu hezkou věc, řekla si, že nevidíš u nikoho vlastně ten smutek v očích. Jako když se podíváš pozorně, tak vždycky celou tu dobu, když nějakým způsobem pozoruješ ty politiky, tak ten smutek v očích má například Putin, jo, kde je vidět zřejmé, samozřejmě, že tady naši všichni komentátoři, moderátoři budou říkat, že je nemocný a tak dále. Ne, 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 tam jde o něco mnohem víc a člověk, který má to vnímání, to cítění, tak to samozřejmě tyhle věci vidí. Vidí, jak mluví Zelenský, který je to herec, co si budeme povídat, jo, je to jeho role a nějakým způsobem zahraje smutnýho a v zápětí, jo, za 10 vteřin mrká do kamery a dělá opičky, takže asi tak, jo. No, co se týče situace, která je tady v Praze, samozřejmě to je trošku něco jiného. Tady ta práce je a i relativně dobře placená, ale jako jsou regiony, jo, severní Čechy, já jsem bydlel 19 let v Žadci a teď bydlím nakladně, kde s tou prací je to jako trošku jiný. Jo. Nevím, jak v té Itálii, ale myslím, že ty problémy teprve přijdou, protože jako když se země, které, jako jsme my, Česká republika, když se odstřihne od těch důležitých zdrojů, které my nemáme, a to Rusko
například má. A nebudu teď mluvit o tom, že samozřejmě všechny ostatní západní země ty zdroje berou samozřejmě napřímo. My musíme furt být ti premianti, jo, nebo jak bych to nazval. Já to nechápu. Jo. Já nechápu tu horlivost, tu vládní politiku, kde musíme být jako vždycky ty nejvíc, nejpapeštější, jo, než papež ve všech otázkách, no tak ale zřejmě jsou za to dobře placení. Já se tě chtěla právě zeptat, jaký vidíš právě, nebo sleduješ na Slovensku vývoj, jaký je životní, a právě ty už si sám začal s tím rozdílem, který si teda nějakým způsobem už sám na svojí kůži zažil. Tak jak to vidíš teďkon? No tak já už jsem v Čechách 25 let. Je mi 50, 25 let jsem bydlel na Slovensku, z toho nějakých 18 let v socialismu. Vlastně mi bylo 18, když přišla velká sametová. No a teď už to moc nesleduji. Samozřejmě jako člověk se tomu nevyhne, jo. Koukám na Luboše Blahu nebo na Fica a tak dále. No to, jako děje se něco obdobného, jo. Jako podívej se na to, jakou prezidentku má Slovensko. Jako Čaputová, to je katastrofa, co si budem povídat. To je opravdu, jakoby, jsou to politici, kteří pracují v cizích zájmech. Jo. Není to o tom, že by pracovali v zájmu Slovenska nebo České republiky. To tak je. Jako ten, kdo není slepý, ten to vidí. Ano, co si budeme povídat, ty nejnovější vlády, jak České republiky, tak Slovenska, to je největší katastrofa, když se to tak vezme všech dob. To je neštěstí, jako tato vláda, jo, Petra Fialy tady u nás, tak to je, to nemám slov, abych to nějak slušně okomentoval, to ani neumím, to ani nejde, protože nejenom ten konflikt na Ukrajině, kdy se spustila brutální cenzura a podobně, já jsem neustále v bloku, na Seznamu, na Novinkách jsem zablokován natrvalé, Facebook mám teď 90 dnů uspán, to znamená, že moje příspěvky se nějakým způsobem zobrazují níže, takže nezobrazují, jo, a tak dále, a tak dále. A jako to je jenom na základě toho, že se vyjadřuješ svobodně a že máš svůj vlastní názor, že ty věci vidíš jinak, jo. Takže kam jsme se to dostali, jako po těch letech, a opět, jako lidi mlčí, jo, a samozřejmě, že některým to vadí, jo, ale ty většině, co ty se podíváš kolem sebe, tak těm to nevadí, ty jsou spokojení, oni totiž tu vládu volili. Ano, a takže ty máš ještě takový to štěstí v neštěstí, že se můžeš vyjádřit tvojí hudbou. Ano, vyjadřuji se hudbou, tak na YouTube ty písničky si získávají samozřejmě své posluchače, stejně tak jako předtím. Ještě řekni, promiň, že ano. Jsem ti skočila do řeči, jak to ty lidi najdou na tom YouTube, pod jakým názvem? Buď to najdou na mých stránkách www.lovebeat.eu, anebo si zadají Lovebeat jako Lovebeat do vyhledávače do Google, nebo Josef Kupčík, to je úplně jedno. A v podstatě ty písničky, ať už ty klasické songy, které jsem dělal i předtím, nebo ty protest songy, tak všechno je to dohledatelný. I když říkám, jako rád bych dělal reklamu třeba na tom Facebooku, ale to mám taky zablokované, že nemůžu dělat ani placenou reklamu. Jako když chtějí, tak tě odstavějí, jo? Jako je to takzvaná cenzura tichem, že tě vyloženě nezakážou, ale co si budem povídat, jako ty rádia, které nás hrali předtím, než jsem začal vlastně produkovat ty protest songy, tak všechny nás stáhly z těch vysílání, a dneska je to opravdu jenom o tom, že například Svobodné rádio, za co děkuji, hraje naše písně, a jsem rád, že jsme navázali takovouhle spolupráci. Ano, já bych k tomu teda ještě dodala, když jsi mluvil o té cenzuře, tak samozřejmě to velice dobře známe, velice dobře víme, o čem mluvíš, a já bych ještě zmínila zrovna probíhající cenzuru, státní cenzuru v Itálii, a vidíš, že jsi se zřejmě o tom nikde ani v České republice nedočetl. V Itálii bude 12.6. probíhat referendum o reformě justice, což samozřejmě se nehodí
levicové proimigrantské straně PD, Demokratická strana, a jejich vlastně, jak bych to řekla, já řeknu společníkům možná, jo, teď tady zrovna jsem zrovna hledala nějaké vhodné slovo, abych se vyjádřila slušně, a tak těm se to samozřejmě nehodí, takže jediná jako minimální reklama, která vlastně, nebo informační kampaň, která probíhá v médiích na toto referendum, je, že prostě PD hlásá, jako ta Demokratická strana, aby teda všichni volili ne, a nebo aby vůbec jako někdo k volbám nechodil, že jo, na to referendum. To zase hlásalo spousta dalších lidí, mezi nima i spousta advokátů různých, protože samozřejmě, co si budeme povídat, protahující se různé soudní spory jsou samozřejmě peníze, že jo, pro advokáty, takže jim se to taky zřejmě moc nehodí, jak jsem si všimla, takže když vlastně si politici, co jsem viděla z ligy, nechali vytáhnout vlastně procentuální vysílání, co se týče tohoto tématu, tak je to 0,3%. 0,3, takže vyloženě cenzura, jo, totální, nemluví se o tom, takže samozřejmě, kdo jako je proto, tak to musí nějakým způsobem u stánků petičních avizovat a vysvětlovat lidem. Teď samozřejmě lidi na Facebooku si přečtou jeden názor nebo jednoho nějakého jejich prostě, že oni nemyslí samostatně, že jo. Oni potřebují jednoho člověka, který prostě může být někým zaplacený, aby on jim řekl prostě, co mají dělat, jo. Takže mě už telefonovala spousta lidí právě jako, který poslouchají třeba některý ty advokáty, který jsou třeba proti, já nevím, očkování nebo proti nějakým těm ubíráním práv, že jo, to je teď velice téma, styčné téma v Itálii, v tom apartheidu, který se děl a částečně ještě dále děje. No ale oni do toho třeba někteří řeknou prostě, radši tam ani na to nechoďte, ono by se to mohlo nějak jakoby třeba obrátit, jo. To, což je úplně jakoby špatně. Lidi prostě sami si nedělají vlastní úsudek, takže to je ještě zrovna k té cenzuře, která probíhá mimo jiné zrovna v Itálii. V Itálii to máme tak, jako co se týče referenda, vlastně v roce 2017 proběhlo referendum o autonomii, o fiskální autonomii, jo, v několika krajích, a samozřejmě se to do dneška neudělalo, protože ono to se proběhnout může, ale není nikde řečeno, že vám to, že to vlastně udělají. A to mě ještě připomnělo referendum o vlastně reformě, důchodové reformy, Fornero, která byla, kterou jsme jakoby chtěli abrogovat, rušit, protože pro pozitivní referendum se nesmí, ale jenom rušit něco se může, jo, takže tam to všechno jakoby prošlo i procentuálně jako všechno to, a hlasy byly, ne, ale oni to stejně, ta konzulta prostě řekla, že se to prostě konat nebude, že se tohle to prostě neudělá a hotovo, jo, takže jak no. Takže asi takhle, takový to popovídání o dnešní době, o situaci, jaká je, spíš pocitech, každý z nás řekl své pocity a nebo poznatky, a tak doufejme teda, že se vám to, milí posluchači, líbilo, a musíme být optimisty, a takže teď se s váma rozloučíme, Josef Kupčík. Mějte se krásně. A Monika Piloni. A teď vám pustím písničku Máváš vlajkama. Samozvaným válečníkům, přestaňte už dál
než vanit, pokrytecky jednostranit. Najednou už nejste slepí, v utrpení po staletí, olej v oheň přilejváte, do očí se písek lepí. Nakrmíte nenávistí všechny, než si sami zjistí, že v záchvatu hysterie falšuje se historie. Ztratili jste sami sebe, důstojnost a modré nebe, zamrznuti v mrtvém bodě, klábosením o svobodě. Máváš vlajkama vlakům s tankama, máváš vlajkama vlakům s bombama. Nalháváte sami sobě, v jaké skvělé žijem době, pod maskama dobrodinců požehnáte smrti zlobě. Kolik času ještě zbejvá, do písní se bolest vlejvá, opojeni vámi spíme, kous plamenů necítíme. Najednou nevadí zbraně, když jsou na té správné straně, buddhista i pacifista válčili by, koukni na ně. Zapomněli svoji víru, odhodili masky z tváří, rázem dali vale míru, chovají se jako žháři. Máváš vlajkama vlakům s tankama, máváš vlajkama vlakům s bombama. Naše děti do války, kluci nebo holky, všichni budou platit krutou daň. Ještě včera děti, dívky v klidu navlékají korálky. To je už všechno jedno, přeje si to přece strýček sám. Zítra mi naposled zamáváš. Lásko, pusu na rozloučenou mi dej. Lásko, zbytečně na ty zkety nadáváš. Lásko, dneska se na mě ještě směj. Zaprodá země,
ztratila svou hrdost, už se netváří. Novinářská smečka překrucuje pravdu, to je fakt. My jdeme s novou dobou, už zase lže se lidem dotváří. Ve jménu míru do pochodu nám hraje války tak. Lásko, zítra mi naposled zamáváš. Lásko, pusu na rozloučenou mi dej. Lásko, zbytečně na ty zpěty nadáváš. Lásko, dneska se na mě ještě směj. Pomílená doba, kdy mafián si dále nohna na tričko. Tak naši slavní určují víru, módu, kus. Poradí rádi, vždy pro ně je to maličkost. Národ to žere, no pro mě je to hnus. Lásko, zítra mi naposled zamáváš. Lásko, pusu na rozloučenou mi dej. Lásko, zbytečně na ty zpěty nadáváš. Lásko, dneska se na mě ještě směj.
A nyní se přesuneme k našim sousedům na Slovensko. Pustím vám převzatý pořad z YouTube slovenského hnutí Republika, kde najdete video, ve kterém Milan Mazurek rozkrývá pravdu o financování deníku N přímo z Ameriky. To video najdete pod titulkem Americkí agenti, pojďte s pravdou ven. Milí priatelia, už čoskoro sa doviete o celej sieti amerických agentov, ktorí na území Slovenskej republiky pôsobia, či už ako rôzne mimovládne organizácie, alebo tzv. Nezávislé mediálne subjekty. Je to nesmierne dôležité, pretože slovenská verejnosť je dlhodobo masírovaná informáciami o tom, ako Moskva na území Slovenskej republiky disponuje obrovskou sieťou agentov, trolov, alternatívnych médií a tak ďalej, a prostredníctvom týchto sa snaží politické dianie na území Slovenskej republiky obrátiť ku svojmu prospechu. Keď sme však čakali na nejaký rukolapný dôkaz, ktorý tieto tvrdenia konečne niečím doloží, tak sa k nám dostalo akurát tak trápne video, na ktorom jeden klaun informuje druhého klauna, že výmenou za 500 eur sa dostane do prostredia ministra Nadia, proamerickými názormi ho oklame a vytiahne z neho nejaké utajované skutočnosti. Prepáčte, priatelia, ale z takýchto videí sa môže súdny človek maximálne tak zasmiať a poľutovať aktérov, ktorí na ňom vystupujú. Dôležité je ale niečo iné, o čom tieto mienkotvorné média neradi hovoria. A to je napríklad to, že Združenie priateľov denníka N je registrované v Spojených štátoch amerických ako partner verejného sektora. Že Združenie priateľov denníka N poberá peniaze priamo od americkej vlády a amerických oligarchov. A preto ja sa pýtam a vyzývam týmto denník N, aby slovenskej verejnosti povedali, koľko peňazí za posledné roky načerpali ako také pijavice priamo od vlády Spojených štátov amerických alebo amerických oligarchov. Pýtam sa denníka N, ak je také nezávislé médium, z akého dôvodu potrebuje čerpať peniaze na svoju činnosť a na ďalšie činnosti, ktoré patria do jeho portfólia priamo od americkej vlády. Prečo im nestačia peniaze svojich čitateľov? Prečo im nestačia peniaze od svojich predplatiteľov? Prečo potrebujú americké peniaze? Pýtam sa ministra Nadia a pýtam sa Národného bezpečnostného úradu, z akého dôvodu, ak došlo k vypnutiu dvoch mediálnych projektov s odôvodnením, že vraj čerpajú peniaze z Moskvy, pričom neboli doložené žiadne dôkazy, prečo nedošlo k vypnutiu denníka N, ak tento otvorene čerpá peniaze priamo z Washingtonu. Pretože nie je podľa môjho názoru férové a objektívne, ak nám tu priamo z Ameriky platené médiá odhaľujú siete ruských agentov. Veď tieto si môžu maximálne tak podať ruky. V čom je pre vás rozdiel, či je niekto americký agent alebo ruský agent? Každá z týchto veľmocí si na území Slovenskej republiky vykonáva nejaké svoje záujmové činnosti. A prečo ja mám počúvať morálne kázne od amerických agentov? Od ľudí, ktorí priamo poberajú peniaze od americkej vlády? Ja sa tieto otázky otvorene pýtam. A nie je to len denník N. Je to celá škála, celá sieť rôznych mimovládnych organizácií, ktoré sú priamo ako pijavice nacicnuté na americkú vládu a americké peniaze. Prečo títo ľudia majú Slovákom hovoriť, kto je pre ich národ nebezpečný? A prečo títo ľudia na základe rôznych vyfabrikovaných spojení bez akýchkoľvek dôkazov útočia na opozičné politické subjekty, ktoré pre nich samozrejme nejakým spôsobom predstavujú hrozbu, pretože sa nezhodujú s ich názormi a s nejakým politickým programom? Je nesmierne nebezpečné, ak priamo z Washingtonu platené médiá budú na Slovensku vyzývať k nejakej cenzúre konkrétnych politických subjektov. Toto je priame ovplyvňovanie politického diania. Toto sú priami zahraniční agenti, voči ktorým by asi bolo potrebné, ak chceme byť úplne férovi, zakročiť. Pretože mne je úplne jedno, či ste agent Moskvy, či ste agent Washingtonu, či ste agent pre mňa, za mňa Tokia. Máme mať rovnaký meter a pristupovať ku všetkým rovnako. A preto ja si od týchto ľudí nenechám diktovať, čo si mám myslieť, a môžete sa pripraviť na to, že prídu ďalšie odhalenia, ďalšie informácie a celé Slovensko sa bude môcť dozvedieť o tom, aké rôzne mimovládne subjekty čerpajú peniaze priamo zo zdrojov americkej vlády. Na teraz, ešte raz, vyzývam denník N, aby zverejnili, koľko peňazí od americkej vlády dostali a koľko peňazí im zaplatili rôzne mimovládne organizácie v USA financované rôznymi americkými oligarchami a burzovnými špekulantmi.
A nyní vám pustím další převzatý pořad z YouTube, stále z YouTube slovenského hnutí Republika. A na toto video mě upozornil osobně předseda hnutí Republika Milan Uhrík při našem nedávném setkání na Slovensku. Takže Milan Uhrík a Milan Mazurek, titulek na YouTube, odhalujeme. Tyto známé tváře jsou placené z USA za to, aby vás manipulovali. Takže jsme se dostali na téma, na slíbené téma, co se týče neziskového sektoru a záležitostmi s tím spojené. Dobrý den. Tak ruských agentů v teplákoch nám už média odhalili. Poďme sa teraz ale pozrieť na to, koľko tu máme agentov a pomocníkov Ameriky a ako štedro sú platení priamo od americkej vlády. Prehľad o tom, aká masívna je tá americká pavučina a propaganda na Slovensku, si môžeme urobiť napríklad podľa zverejnených platieb z amerického federálneho registra výdavkov. Len za posledných 10 rokov zaplatila vláda USA slovenským inštitúciám a mimovládkám oficiálne 5,5 milióna dolárov. Ten zoznam amerických platieb na Slovensko je nekonečný. Preto sme v spolupráci s členmi republiky pre vás vypichli zo pár pikošek. O 100 tisícoch dolárov pre Globsec, v rámci ktorého sa angažuje aj Naď, Korčok či Čaputová, ani hovoriť nejdeme. O ich prepojení na USA už totiž všetci dobre vieme. Oveľa zaujímavejšie sú dotácie politickým mimovládkam, ktoré sa na Slovensku tvária ako nezávislé a nestranné. Tak napríklad, americký grant 99 tisíc dolárov pre Inštitút pre verejné otázky, ktorému šéfuje známy Grigory Mesežnikov. To je mimochodom ten, čo chodí mudrovať po médiách o extrémistoch a tvári sa tam ako nezávislý politológ. Jeho mimovládka dostala od americkej vlády takmer 100 tisíc dolárov na boj proti dezinformáciám. V rámci programu, a to počúvajte dobre, podpory cieľov zahraničnej politiky a presadzovania národných záujmov USA prostredníctvom ovplyvňovania verejnosti. Prosím vás, čo už je toto, ak nie americký agent? Rozumiete? V jeden deň cicajú 100 tisíc dolárov rovno od americkej vlády na presadzovanie amerických národných záujmov a na druhý deň sa tvária ako nezávislí experti v televíznych diskusiách. Samozrejme, nesmie chýbať ani americké financovanie pre mainstreamových novinárov. Napríklad 10 tisíce dolárov pre investigatívne centrum Jána Kuciaka, ktoré tak radi spomínajú Aktuality.sk. Len v tomto roku dostalo toto centrum od americkej vlády 65 tisíc dolárov na posilnenie nezávislej tlače na Slovensku. Taktiež z programu presadzovania národných záujmov USA prostredníctvom ovplyvňovania verejnej mienky v zahraničí. Tak vidíte, na Slovensku sa to bude tváriť ako objektívne spravodajstvo a nezávislá žurnalistika, ale v skutočnosti sú za tým doláre z Ameriky. Z USA je financovaná aj mimovládka Via Juris, pre ktorú pracovala Čaputová 16 rokov, ešte predtým, než bola zvolená za prezidentku. Podobne plynuli 10 tisíc dolárov pre Transparency International, nadáciu Zastavme korupciu, nadáciu Milana Šimečku, či pre nadáciu Petit Academy, ktorú založilo vydavateľstvo denníka SME. 100 tisíce dolárov na boj proti tzv. Dezinformáciám, za ktorým sa neskrýva ale nič iné, len potláčanie nepohodlných názorov. Proste des a hrôza. Poďme ďalej a pozrime sa napríklad na web konšpirátory.sk. Tí tam zverejňujú zoznam stránok, ktoré sú akože konšpiračné a toxické. A firmy by si teda u nich nemali objednávať reklamu. Áno. Aj združenie konšpirátory.sk dostáva na svoju činnosť peniaze priamo od americkej vlády. Za 2 roky 50 tisíc dolárov. A opäť v rámci programu presadzovania amerických národných záujmov v zahraničí. Takže stačí, že napíšete niečo kritické o Amerike a šup, hneď ste zaradení na toxický zoznam konšpirátorov. Inak podobne dostal od americkej vlády 10 tisíc dolárov aj webportál demagog.sk, ktorý zase akože hodnotí výroky politikov. Volajú sa, že fact-checkery a asi nie je náhoda, že najhorší v ich rebríčku sú spravidla vždy len pronárodní politici. Zrejme taktiež 25 tisíc dolárov vyčlenených na kampaň za slovenské uznanie nezávislosti Kosova, či 10 tisíc dolárov na projekt zmudri.sk, ktorý robí kurzy pre žiakov a učiteľov a učí ich, ako správne kriticky myslieť. Len nech vás pre pána Jána nenapadne kriticky premyšľať o americkej politike. Tých projektov je veľa. A toto všetko sú len oficiálne peniaze od vlády USA.
Nehovoríme tu o miliónoch od kadejakých Sorosových organizácií, od Bruselu, od ESETu a ďalších. Všetci vieme, že cez oficiálne dotácie ide len zlomok peňazí. Koľko sa ale fiktívne prefakturuje cez kadejaké firmy, mimovládky, cez pracovné pomery a dohody? Vážení priatelia, ak vás nepresvedčilo to, že tieto organizácie majú presadzovanie amerických národných záujmov napísané priamo v zadaní svojich projektov, a ak sa vám to zdá byť normálne, tak si skúsme predstaviť, že by tieto peniaze dostávali z Ruska. Na presadzovanie ruských záujmov na Slovensku. Čo by s nimi urobila vláda a celý ten mainstream? Viackrát sme sa pokúšali v parlamente presadiť, aby mimovládky, ktoré čerpajú peniaze zo zahraničia, museli svoje kampane označovať ako aktivity zahraničných agentov. Aby neklamali ľudí, že sú nejakí nezávislí dobrodinci. Takýto zákon platí nielen v Rusku či v Izraeli, ale aj v samotných Spojených štátoch amerických. Tieto krajiny vedia, prečo nechcú na svojom území povoliť nekontrolovanú činnosť zahraničných politických mimovládok. Podobný zákon máme už dávno vypracovaný a keď budeme mať dostatok poslancov, tak ho určite schválime. Slovensko ho potrebuje. Dovtedy však myslíte kriticky, neverte slepo médiám a buďte spolu s nami vždy na strane Slovenska. No a když už jsme u toho, tak do třetice Milan Uhrík, předseda slovenského hnutí Republika. V jeho nejnovějším videu už má dost tahání Afričanů do Evropy, takže nyní opět převzatý pořad z YouTube. Vážení kolegovia, ja súhlasím s tým, aby sa hľadali mladé talenty a podporovali šikovní mladí ľudia. Ale prečo sem zase ťaháte tých Afričanov? Prečo? Kde sú všetci tí raketoví inžinieri a lekári, ktorí prišli v rámci tej nelegálnej imigrácie? Kde sú? Prišli zneužívať sociálny systém, prišli kradnúť, prišli znásilňovať a v mnohých prípadoch aj vraždiť. Kvôli ním mnohí Európania, milióny Európanov nemôžu vo vlastných mestách chodiť po vlastných uliciach, pretože vznikajú no-go zóny. Ja už mám naozaj plné zuby toho, ako na každý problém nájdete riešenie, že riešením je viac Afričanov v Európe. Áno, nech sa podporujú talenty, ale nech sa podporujú medzi európskou mládežou, medzi Európanmi, medzi súčasnou generáciou, medzi budúcou generáciou, medzi našimi deťmi. Nehľadajme vo všetkom riešenie len v Afrike, ale pozrime sa konečne už aj do Európy, na našich mladých šikovných ľudí a tam hľadajme budúcnosť. To je naša budúcnosť. Áno. A Itálie už má taky dost toho, co se tady děje z hlediska nelegální migrace z Afriky. Je to opravdu něco hrozného, takže opět zde máme fungující taxislužbu neziskovek. V novinách se píše, že můžeme čekat dalších 528 migrantů na dvou neziskovkových lodích, takže opravdu se už těšíme. Aby toho nebylo málo, tak zde cituji titulek ze včerejších novin. Ivoriano aggredisce copianom vedente e tenta di violentare una ragazza. To znamená, že jistá osoba původem z pobřeží Slonoviny napadla pár nevidomých muže a ženu a snažil se ten dotyčný tu dívku nebo tu ženu znásilnit. A jen o den dříve, to znamená ve středu, se dočítám v novinách: Rimini, nigeriano con un morso stacca un dito al rivale se lo mangia. Takže tady máme kanibala, dá se říct teda, protože tento dotyčný Nigeriec, o kterém noviny píšou a jsou to veřejnoprávní noviny La Repubblica, prakticky ukousl svému sokovi prst a snědl ho. Nigeriec se mlátil se dvouma Albáncema a všichni měli přibližně 20 let, takže ten s tím ukousnutým prstem nebo části prstu je Albánec. Takhle si tu v Itálii žijeme. A ještě k těm neziskovkovým lodím informace,
Ta je ze včerejška. Tuniská pobřežní stráž zablokovala asi 5 plavidel na moři a to v různých oblastech v země a zastavila celkem 41 lidí. Psali to v Il Giornale, například v italském deníku Il Giornale. No a jak už jsem řekla, dalších 528 migrantů připlouvá na 2 lodích nevládních organizací. Očekávají se připlutí právě do přístavu Pozzallo na Sicílii a na palubě 2 lodí neziskovek se očekává celkem 436 uprchlíků, migrantů, kteří přijíždí tímto nelegálním způsobem. 344 je na Sea-Watch 3 a 92 na palubě lodě Mare Jonio. No a dalších 294, to je další nové přistání. Takže, jak vidíte, nic se nemění, neziskovky jedou vesele dál. Vám. Mou zbraň jenž nosím při těle, k nebesům pozvedám. Mou zbraň jenž nosím při těle, k nebesům pozvedám. Nech víra má i vaší jest, slib úcty přikládám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Stát se má, co stane se, do dějin vstoupí ten, kdo jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kdo jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kalich náš už přetéká, hořkost v ústech mám. Okrádá tu člověk člověka, v zemi vládne špatný král. Okrádá tu člověk člověka, v zemi vládne špatný král. Brát, jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Stát, co dávno zapomněl, kdo dal do urny hlas. Thank you.
A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.